Krásné ráno, No, vítám vás všechny u dnešní AI Morning Show poprvé v tomto roce. Je to taková naše interní porada Ability, pokud jste tady s námi poprvé. Vítám celý tým Ability, je nás tady dneska opravdu hodně, přivstali jsme si v 8 hodin. Pokud nás znáte dobře, tak víte, že třeba pro takovou Anet to nebylo úplně jednoduché, ale víme, že to zvládla a jsme na tebe hrdí, Anet, a budeme rádi, děkuji. že budeš sdílet. AI Právě Morning Show říkala jsi, opravdu... jsme si jako přivstali, kdy to je normální, ne? No, Jsme tady v Brně. Tak Filip nechodí ani spát, že jo, to víme, to jsme si minule probrali. Jenom abyste věděli, jak to u nás chodí, dneska máte jedinečnou možnost poslouchat to, jak my pracujeme v Ability s umělou inteligencí, jaké nástroje používáme, co zkoušíme, co se nám daří i co se nám nedaří. Dáváme si tady takový feedback, rady, ukazujeme, co jde a co nejde s AI a budeme moc rádi, když se zapojíte i vy. A to buď tím, že si můžete ptát, můžete využít Q&A, anebo využijte chat, tam můžete taky psát svoje zkušenosti a tak. Já jsem si dneska na začátku říkala, protože jsme v novém roce, měli jsme delší pauzu od AI Morning Show, hodně se toho v AI událo. Je něco, co vás na tom začátku roku teď zaujalo, co se v tom AI světě děje, co třeba jste si přečetli v poslední době, nebo v čem vidíte tu sílu pro rok 2026? Přeci jenom teď byla dlouhá pauza přes Vánoce, mnoho lidí vůbec nezaplo počítač, třeba já, abych si dala takový offline svět. Tak je tam něco, co teď rezonuje podle vás? Já jsem ho naopak měl zapnutý dost v těch posledních dnech, takže to, co mě zaujalo, je jak takovej, ani ne mýtus, ale hodně v poslední době si všímám lidí, kteří jako mluví o tom, že AI je nástroj, je to lopata, není to mozek, jo. Já naopak s těmi modely, jako je Claude Opus nebo Gemini 3, tak vidím, že to je naopak jako extrémně výkonný mozek. A mám pocit, že právě ten brainstorming, ta analýza dat a věci, které vám pomáhají přicházet na nové nápady, tak jsou úplně na jiné úrovni, než na jaké byly dřív. A druhá taková věc, kterou jsem si ani uvědomil, no, my to vidíme, ale já jsem zrovna včera házel na LinkedIn, vlastně jak se změnil přístup k AI u lidí a píšou tam strašně zajímavé věci. A objevil jsem nové slovo. To nové slovo se jmenuje bifurkace. A bifurkace je z latinského vidlička, je to rozvětvení nebo rozdělení. A je to vlastně to rozdělení, že hodně lidí psalo, platím si každý měsíc $200-300 za ty top modely versus ti ostatní. A je to jedno z témat, který budu řešit i na AI Predictions, že opravdu ty rozdíly začínají být vidět a bude to ještě horší. Takže to jsou dvě věci, které mě v poslední době hodně, kterýma se zabývám. Já jsem dneska četla článek, že velké korporace začínají propouštět, že o práci přijdou desítky tisíc lidí, nevím, jestli jste to taky četli, ale zaujalo mě tam, že propouští i technologické firmy a že prý mezi těmi rušenými pracovními pozicemi v technologickém sektoru jsou i konzultanti ve vývoji webových aplikací, specialisté na vývoj softwaru i kyberbezpečnost. Myslíte si, že to souvisí právě s tím, jak se to vlastně mění i ta role AI, že tam je a že kdo chvíli stál opravdu bude podál, jak se říká? Já myslím, že v tomhle případě ještě ne. Ono je to podle mě jako částečně marketing těch firm, takže říkají, jo, AI vám vyřeší spoustu věcí, my sami propouštíme. Myslím si, že spíš je to o nějakém zeštíhlování pravidelném a taky o tom, že prostě mají nějaký investory, kterým se musí zodpovídat. Takže já osobně to takhle nevidím a já myslím, že to přijde až letos, ale u trošku jiného typu profesí, než u lidí na securitu a vývojářů. My jsme se včera, Filipe, bavili, že jo, vlastně o těch fázích, jak to je s technologiema a teďka s AIkem. Já to vnímám tak, že ten minulý rok byl jako hodně o experimentování. Jsme hledali jako cesty, způsoby, hledali use casey, furt na to přicházíme, furt měníme ty workflows a u mě to bylo několikrát během roku, co jsem to změnil. A já vnímám, že ten rok bude právě hodně jako přetavení do hodnoty, do toho dopadu na naší práci, na výsledky a budeme už ty workflow známe, už známe ty use casey a teďka to bude jako hodně o to přetavení do reálného biznisu a dopad na nás, na práci, takže na to se těším. Co nějaké konkrétní nástroje a nějaké novinky, které jste teď vyzkoušeli, zaujalo vás něco
co by stálo za to sdílet. Já třeba musím říct, že jsem teď vyzkoušela ChatGPT na tvorbu obrázku a velmi mile mě překvapil. Vůbec vlastně si vlastně poradil líp než Google Bruno Banana, Gemini, což mě úplně dostalo, já to potom určitě ukážu. Tak něco takového, nějaká taková drobnost? Já jsem se zase vrátil k Whisperflow na diktování, který doporučoval právě Martin a musím říct, že fakt jako ta kvalita se hodně posunula. A když se podívám nějaký statistiky, tak jsem tady za minulý týden nadiktoval 28 352 slov. Píše mi to tady, že to je, jak kdybych napsal dvě nějaký diplomky skoro, nebo dvě nějaký eseje do školy a fakt to diktování dává obrovský smysl, když promptujete, tak abyste vysvětlili kontext, takže já už dneska, když pracuji s kurzorem, tak vlastně pořád diktuju a je to fakt úplně skvělý, takže díky Marťo, že jsi mě k tomu zase zpátky navedl. A ještě drobný tip pro ostatní. V tom Whisperflow je skvělý to, že si tam můžete definovat vlastní slova ve slovníku. Takže já často diktuju prostě ability a Amy, ono to píše špatně, ale jakmile tam nastavíte, že ability si píše a ability, tak to pak píše správně a je to fakt boží. Takže doporučuji vyzkoušet. Koukám, že Whisperflow tady doporučuje v chatu i Josef Heiker, takže opravdu je to Super. očividně oblíbená věc, můžeme vyzkoušet. Pojďme na sdílení toho, co jsme vytvářeli nebo co nám teď funguje. Začneme trošku lehčeji. Martine, u tebe nás zaujalo to, že jsi vytvářel nový web pro svoji tchýni. A to údajně na jeden prompt. A to chceme všichni vidět. Jakože jsi do toho nedal víc energie než jeden prompt? Martine. Možná 2 nebo 3 nakonec. No, takhle zlehka začneme. Tak jo, ta story k tomu, jaká se tam k tomu váže, tak my jsme byli přes svátky na chatě s rodinou a manželka s chýní, tak se bavili o svém podnikání, o webu a bavili se vlastně o nutnosti jako refreshovat ten svůj web. A bavili se o tom, jak je to nebaví, protože manželka peče dorty a tchýně tak to zase dělá masáže v Opavě a kosmetiku. A vlastně je to pro ně jako tvorba webu takový jako side business, jo? Že hlavně chtějí dělat své podnikání a netvořit nějaký web, sociální sítě a tak dále, je vlastně nebaví. Tak se o tom bavili jako o nutným zle. A já jsem potom, jak se tam bavili, tak jsem vzal tu její aktuální stránku a přes mobil, tak jsem v Lovable napsal úplně jednoduchý prompt, co zkusím tady ještě dohledat. Úplně jednoduchý prompt, ať mi prostě vezme tu aktuální stránku a předělá na něco modernějšího nebo něco takového. Jenom prostě během diskuze. Jo, vytvoř moderní stránky, které se hodí pro prezentaci webu zaměřeného na kosmetiku a masáže, obsah vem z toho aktuálního webu a chci to překlepit na něco modernějšího. Takže žádný sofistikovaný prompt a vlastně vyšlo z toho takovýhle web, který na první dobrou, tak se prostě tchýni hrozně líbil. Takže já jsem si získal plusové body a už to má vlastně živě. Jo? Je to úplně jednoduchá stránka, vychází to, co tady má, masáže, kosmetiku, konzultace, ceník. Pak jsem akorát tam přidal prostě ten prompt, kdy mi tam doplnil popisy těch procedur a pak jsem takrát přehodil DNS a bylo to. Takže jak si získat plusové body u tchýně, jak to poznamenala Verča, tak dá se takhle jednoduše přes Lovable prostě na web kodit jednoduchý web. A za mě úplně skvělý tady to vlastně demokratizace tvorby webových stránek, kdy lidi se můžou věnovat svému biznisu a nemusí řešit tady nějaký kodění webu nebo najímat někoho, kdo bude dělat web za 50 000. Je to úplně zbytečný podle mě pro jednoduché použití. Martine, možná pokud jsou tady lidé, kteří ještě neskoušeli Lovable, protože opravdu dneska se připojilo hodně možná i nováčků. Když to vytvoříš ten web v Lovable, jak to dostaneš nejjednodušší cestou na tu svoji doménu? Aha, tak Lovable to má přímo u sebe, to znamená tady potom v tom nastavení, já když jsem u toho projektu, tak si tady můžu v nastavení hrát s doménou, tady mám domény a funguje to tak, že v té normální verzi bez vlastní domény, tak vám to dá nějakou subdoménu .lovable.app a pokud máte vlastní doménu, tak se dá hrozně jednoduše tady napojit potom na tu vlastní.
Takže tady si dám connect to domain a mi to provede tím napojením, které jsem tady provedl vlastně napojení na tu doménu tchýně a je to hrozně jednoduchý. Jo? Takže dá se to i na tu vlastní doménu přímo z Laravel a není potřeba to řešit někde jinde. Že tam přepíše ten starý obsah a už je tam ten nový a ty vlastně už máš. A můžeš si ho upravovat potom taky přes Laravel případně. Přesně tak. A to upravování zase funguje klasicky normálně chatem, takže je tady vidět, že ty prompty byly asi 3. Jo, ještě přijde tam ceník a pak na konci jsem chtěl ještě upravit rok na 2026. Klasický problém u každé patičky. Takže takhle vlastně pak upravuju ten web, že jenom mu řeknu, co má upravit a je to. Takže klasický promptování pak toho webu. Akorát je pak potřeba to zase znova přepublikovat, aby se ty změny propsaly. Přesně tak. Super, vypadá to nádherně. Když už jsme u tvorby webu, tak Filipe, ty jsi sám pracoval na svých 3 projektech a vytvářel si pro ně nové webové stránky a ty jsi to určitě nedělal na jeden prompt. Jak tě známe? Já jsem to dělal asi na 150 promptů, ale právě jako pro mě to bylo jako cesta, jak brainstormovat, jo? Jak vlastně řešit věci. Takže já jsem dělal jednak teda kompletní, já to možná tady rovnou nasdílím, dělal jsem kompletní web na AI Predictions, což je akce 21. ledna. Mimochodem, dneska jsme na 48 hodin spustili akci dobrovolného vstupného za online stream. Je to akce na podporu neziskovky Digivia a já vlastně celý ten web jsem stavěl v kurzoru s využitím modelu Opus 4.5, což je teď můj nejoblíbenější model. Sice není úplně levný, o čemž taky budu mluvit, ale je jako úplně úžasný. Takže vlastně dělal jsem kompletní web a je skvělý, že třeba i tady, když jsme chystali tady tuhle akci, tak celý to vlastně bylo o promptování. Pojďme udělat jako kdyby speciální verzi, kdy on mi sám třeba jako vymyslel, jak to udělat, že když třeba člověk tady jako zadá dobrovolný, tak mu tady vyskočí, plus třeba i tady tohle jako vymyslel sám, že bychom tam mohli teda dát nějakou jako motivační texty a nejlepší na tom je, že my pak to máme napojeno na formulář přes SimpleShop a kolegyně, která mi s tím pomáhala, tak tam vlastně vytvořila nový produkty, no a ona mi pak vlastně poslala kódy na ty nový formuláře do Slacku, no a já už jsem vlastně udělal jenom jedinou věc a to je, že jsem vlastně celou tu zprávu skopíroval, hodil jsem ji do kurzoru a on to sám celý nasadil. Takže ať už kompletní web Predictions, kompletní web A-Impact průzkumu, kde zase, když jsem třeba vymýšlel, jak to posunout ten projekt, tak jsem si říkal, pojďme udělat lidem personalizovaný shrnutí dotazníku A-Impact, na který teďka už máte poslední 48 hodin. No a zase, jo, vymyslel to ve spolupráci se mnou, proto ano, nebylo to na jeden prompt, opravdu jako je to hluboká práce s AI, kdy mám prostě několik agentů, se kterými spolupracuju, se kterými třeba takový trik, poslední dobou si velmi často v kurzoru nechávám vlastně nejdřív navrhnout varianty, takže já mu nadiktuju ve Whisperflow nějakou myšlenku, řeknu udělej mi návrh, on mi udělá návrh 3 variant a já pak třeba řeknu A, B, C nebo řeknu nějakou variantu D a pak to zapracujeme. Takže v takovéto spolupráci to teďka děláme. No a vlastně poslední věc, kterou jsem teďka dělal přes svátky, tak jsem si vlastně chystal nový web na budoucnost nepráce na knihu v češtině a v angličtině a tam opravdu vlastně to bylo ani ne tak o té stavbě, to je zatím wireframe jenom, jo? To znamená, tohle není ještě jako připravená webovka, ale bylo to hodně o brainstormingu, zaměřenýho na to, jak komunikovat nepráci, jak vlastně pracovat s tou komunitou, jak pracovat s těmi jazykovými vydáními po celém světě, jak precizovat ty texty, který dělám a i proto to zabralo tolik času. Takže za mě vlastně to opravdu jako ani tak nebylo o tom programování, ale o tom, abychom pak dostali všechny ty informace, těch milion informací dostali do jednoho odstavce nebo do 3 odkazů. A právě to zjednodušování
ta strategie, to je něco, co mě vlastně u té tvorby těch webových stránek baví, protože mám pocit, že právě když třeba diskutujeme něco, a včera jsme třeba s kolegy z Ability diskutovali nějaké strategické témata a pak na tom začnu pracovat, že to chci jako vizualizovat do podoby webové stránky, tak tam ty myšlenky vlastně dojdou úplně nejlíp. Takže pro mě je to vlastně tvorba myšlenek a je to podobně jako u psaní, kdy při psaní textu to není tak, že dáváte hotové myšlenky na papír, ale vytváříte je, tak právě tím, že vytváříte ty webovky nebo cokoliv dalšího, tak vlastně přicházíte na další a další zajímavé myšlenky a nápady a to je něco, co mě teďka neuvěřitelně baví. Filipe, když by se vrátil do doby, kdy jsi ještě nepoužíval kurzor, dokážeš porovnat, kolik času víc by si třeba strávil v nějakým jiném nástroji a co by ti to vlastně jako neumožnilo? V čem ten kurzor je opravdu tak top pro tebe, že ti to dokáže umožnit? Času. Jo, to znamená, že jako za mě to teďka není ani tak, jako jasně, je to o té úspoře, ale podle mě musíme jako vážit, kdy naopak dává smysl věnovat daleko víc času té strategické části, protože jako ta bude důležitá v době AI. Ta exekuce, ta už je pak jednoduchá. To znamená, že v momentě, kdy já už jako mám ten dobrý nápad, tak to bude jednoduchý, ale vlastně jako vytvořit ten koncept, tak tam naopak já trávím více času. Je jasný, že ono by to bylo tak, že třeba kdybych nepoužíval kurzor, tak to chystám v Claudeovi. Nebudu to chystat, já to ukážu tady na příkladu, nebudu to chystat jako webovku, ale budu to chystat jako, dejme tomu, budu to chystat jako třeba Markdown artifact, jo, to ukážu třeba tady, tady. No, to znamená, že budu to mít někde otevřeno čistě jako v textové podobě nebo něco takového, ale pak to budu muset někomu předat, kdo to bude kreslit, kdo mi pak bude posílat zpětnou vazbu. To znamená, já vlastně daleko víc lidí na tom stráví čas a já pak strávím daleko víc času i na té komunikaci. Jo? A možná jenom poslední věc. Já budu na Predictions ukazovat jako naprosto klíčovou myšlenku, že se lidé budou stávat ze suchařů zahradníky. To znamená, že nebudou dělat tu konkrétní práci, ale budou dělat systém, který tu práci vytváří za ně. A já třeba teďka jsem třeba chystal během těch prázdnin, jsem chystal systémy na tvorbu reklam. To znamená, aby dělali bannery na sociální sítě a i videa. Zabralo mi to spoustu hodin, ale teď už to mám konečně hotovo. To znamená, že jako cesta od jakýhokoliv nápadu k vytvoření série reklam je otázkou právě těch několika promptů. Ale vyžadovalo to na začátku spoustu práce. Takže za mě to je vlastně jako takový postupný mentální přechod úplně jinému systému, který budeme muset asi adoptovat, nebo asi, protože ta exekuce už pak bude rychlá, jenom se k tomu budeme muset dostat. Mm-hmm. Super. Když mluvíme o webech, tak my tady máme Veroniku Pavlusovou. Verčo, ty píšeš hodně texty na weby a ty jsi si vytvořila svůj speciální HTML editor, tak taky budeme rádi, když nám to nasdílíš a vůbec proč a k čemu. Jo, určitě. Tak ahoj. No já přesně jak říkáš, že píšu hodně texty a potřebovala jsem zrovna shodou okolností minulý týden přepsat web jedné služby. No. A teď jsem si říkala, tak dobrý, tak určitě to nebudu psát do nějakého Google Docu nebo tak prostě co s tím budu dělat. Já většinou jsem dřív pracovala tak, že jsem ty texty psala rovnou do designu, znamená do nějaký Figmy nebo do něčeho, ale tady jsem to prostě neměla k dispozici a vlastně se mi to ani moc dělat nechtělo. Takže jsem udělala takovou věc, že jsem si stáhla ten web jako takovej prostě v HTML. No a potřebovala jsem udělat asi 4 nebo 5 verzí toho webu, protože když přetextovávám věci, tak potřebuju najít nějaký správný směr a otestovat to s nějakými lidmi, aby to mělo prostě, aby ta výsledná verze jako stála za to. No, takže jsem si udělala 4 různé verze, nechala jsem si to vygenerovat v HTML, samozřejmě tomu předcházel nějaký brainstorming, jo, a tak, takže jsem měla 4 různé jako směry toho webu. No, ale protože jsem to tvořila s AI, tak jsem to pak potřebovala ručně doladit. A já vám to teď nasdílím, abyste měli představu.
Ukážu vám to teda na svém webu, ať tady ještě neukazuju drafty cizích služeb pro jistotu. Každopádně, když já si otevřu ty texty v HTML, tak to vypadá nějak takhle. Je to prostě takové jako ošklivé, a když chci přepsat jenom prostě pár slov, tak se mi v tom dost blbě orientovalo. No tak a jak si tak přepisuju tady v tom textu, tak si říkám, ty brdě, abych prostě potřebovala, aby to vypadalo jako ten web. A aby se mi to zároveň ukládalo tady do těch původních HTML ošklivých souborů, protože já to pak musím vzít a musím to nasadit online. No a jak si tak píšu, tak vedle v kurzoru mu říkám, hele, potřebuju na to nějaký jako editor. A na jeden prompt mi napsal tady apku, která se jmenuje teda HTML Text Editor, překvapivě. A dneska to funguje tak, že vypadá teda takhle, úplně prostě jednoduchý. A dneska to funguje tak, že já do kurzoru napíšu jenom vlastně otevři mi můj web tady v té aplikaci. On něco udělá a otevře mi prostě rovnou v prohlížeči moji aplikaci, která mi běží lokálně a zároveň spouští nějaký server, který dělá to, že já když si tady prostě zrovna něco přepíšu, cokoliv, super je to, že to fakt vypadá jako ten web. Takže já vidím krásně kontext, vidím, jak je to potom velký a podobně. Takže si můžu upravit úplně cokoliv. No a jenom to uložím, buď Command S nebo kliknu na uložit. A druhá věc je, že já vlastně ty weby mám na GitHubu a mám to, jak to říct, neanglicky, prostě online to dávám přes Vercel, takže pro mě je úplně jednoduchý potom jít do toho kurzoru a napsat mu jenom pošli mi změny. Ještě bych mohla umět psát. Tak. A on projde ty změny, které jsem udělala, protože se mi uložily přímo tady do těch souborů a rovnou mi to nasadí online na můj web živě. Takže mi to přišlo jako hezky ukázat, že zrovna v době, kdy jsem to potřebovala, tak jsem si vytvořila vedle nástroj, který jako krásně funguje a fakt hodně mi pomohl, ušetřil mi spoustu práce, protože přepisovat to v tom HTML byla to docela bolest. Tak jsem si takhle poradila. Ty jo, neuvěřitelný, super. To musím říct, že je vlastně něco, nad čím já taky přemýšlím, když děláme třeba web pro organizaci něco a děláme to přesně v Makali, v Lovable, tak jak to potom upravovat, abychom to nemuseli složitě, tak to je super. Úžasný. Tak, máme tady naše oddělení marketingu. Anet, ty jsi taky hodně tvořila a chceš se s náma podělit. Tak můžeš začít. Co tebe teď aktuálně úplně nejvíc dostalo v rámci AI, s čím pracuješ? Hele, mě to zase nejde sdílet, tak uvidíme za chviličku. Každopádně já jsem chtěla nasdílet vlastně to, jak teď píšu e-maily, protože e-maily pro mě celkově jsou něco, co mě docela vlastně obtěžovalo dlouhou dobu, protože my vlastně používáme Brevo a nevím, kdo Brevo zná, ale není to úplně nejintuitivnější nástroj na světě a nedělá tam úplně ty nejhezčí designy. Akorát mě to asi nepustí na to sdílení. Je to možný. Když jsme to testovali, tak to šlo. Jsme to testovali, tak to šlo. Ta klasika. Hele. Tak já můžu... Jenom 300 lidí čeká, až začneš sdílet. Nestraší, ono už se potom nepřipoje, nikdy nevstane v 8. Ne, to je jedno. No, tak já to asi udělám prostě jinak. Ale fakt jsme to testovali. No, nevadí. Každopádně vlastně, no tak sdílím kartu, ale nesdílím ten kurzor, ale to je jedno. Každopádně já ty e-maily vlastně celý píšu přes kurzor. To znamená, že já do něj vlastně píšu tam různý follow-upy, píšu tam různý remindery, píšu tam vlastně newslettery, které jsme posílali třeba tenhle ten týden. A víceméně to vlastně funguje tak, že já si do toho kurzoru nahraju, když třeba posílám nějaký follow-up, tak nějaký přepis, který on mi vlastně vyčistí. Pro každý ten vlastně druh toho e-mailu, tak on tam má nějakou strukturu, kterou já chci dodržovat. Má tam nějaký samozřejmě design kit, protože mně se líbí ty naše gradienty, aby to bylo takové hezké úhledné. Takže on se toho nějakým způsobem drží.
A vlastně nejdřív spolu uděláme text a on mi to potom nasadí vlastně do HTML. To znamená, že vlastně každý ten e-mail tak je nějaký HTML kód. Střídáme tam prostě různý designy, někdy je to víc tmavý, někdy je to víc světlejší. Co já jsem vlastně po něm často chtěla, tak bylo to přidávat nějaký grafický prvky. Jenže tím, že on moc nevidí, když já mu tam samozřejmě nahraju nějaký obrázek, tak jsem třeba začala vlastně dělat to, že jsem si našla nějakou šablonu nějakého e-mailu, kde mě se, já nevím, dejme tomu, tady líbí, že tady je text, tady je vlastně fotka, a stáhnu si kód celého toho mailu a vlastně mu v tom editoru řeknu, že bych chtěla tyhle ty 2 prvky do toho našeho e-mailu. To znamená, že on mě tady třeba do toho newsletteru vlastně v tom našem brandu a v těch našich barvách vlastně přidal ty nový sekce a takhle se snažím nějakým způsobem vlastně škálovat ty šablony. Protože mám pocit, že ty, se kterými jsme začínali, tak byly takový jsou, ale teď už si myslím, že vlastně designově i obsahově to vypadá docela dobře. Tady třeba v tom Amy jsme tam vlastně vkládali i video, to znamená, že on mi tam vlastně vloží veškerý linky, veškerý obrázky. Jediný vlastně menší komplikace je, že to Brevo nemá vlastní knihovnu obrázku, to znamená, že my je tam vkládáme vlastně přes nějaký URL, to znamená, že já si ho musím někde sehnat a tomu tam vlastně posílat, aby ten obrázek načetl, ale jinak je to vlastně poměrně funkční a poměrně rychlý. Já jsem to vlastně psala i do té chlubírny, že si myslím, že ta úspora toho času je vlastně nějakých třeba 70%. A ten největší game changer jsem samozřejmě chtěla nasdílet, ale nejde mi to. Tak je to, když jsem si zprovoznila MCPčko v kurzoru vlastně Breva, chlubírnu na Slacku, ano. MCPčko Breva, to znamená, že já teď vlastně řeknu jenom kurzoru, ať mi ten hotový odsouhlasený e-mail dá do Breva jako draft, aby ho vlastně hlavně nikam neposílal, to znamená, že během, dejme tomu, já nevím, minuty 2, tak on se vlastně objeví takhle jako draft, já mu řeknu rovnou, ať mi ho pošle jako test a on mě ho vlastně do e-mailu pošle jako test. Protože samozřejmě to zobrazení v tom Brevu a v tom e-mailu je častokrát hodně jiný, takže vlastně na nějaký jeden klik, tak já to vidím rovnou ve své schránce, jak to bude vypadat a můžeme to případně ještě ladit. Jediná věc, s čím trošičku bojoval, tak bylo, když jsme posílali těch e-mailů asi 13 najednou, tak tam si myslím, že to zvládnulo tak 10-11, od toho 12. už začal být trošičku unavený, ale stačilo to restartovat, zase to fungovalo. Takže možná příště, hele. Vyzkouším sdílení a uvidíme. Anet, to je super úplně, úspora času 70%, slušný. Jenom mě napadá, jak jsi říkala, že vlastně neumí pracovat přímo s obrázkama, tak tam vlastně by bylo asi dobrý udělat si přímo nějaký v kurzoru skript, že by to hodil na server, upravil třeba velikost a dal ti přímo ten odkaz a tím pádem bys to vlastně vůbec nemusela řešit, že jo? A u čeho teď myslíš? No právě u těch obrázků, když jsi říkala, že on potřebuje nějaký URL, že jo? To znamená adresu. Jo, to znamená, že tohle vlastně by celý mohl dělat vlastně ten kurzor, že ty bys tam jenom vlastně nahrála jako obrázky do jednoho adresáře na počítači, on by to nahrál na server, na FTPčko, kamkoliv a vlastně celý by to mohl jako udělat ten skript. OK, tak to vyzkouším, to je dobrý nápad, protože já jsem se s tím docela, to byla asi jako nejhorší část celých těch mailů a potom jsem vymyslela jenom tohle, tak vyzkouším, tak děkuji za to. Tady je dobrý vlastně jenom takový doporučení, nechat jako využít ten mod plán, to znamená nerealizovat to, vytvořit to plánování, říct, chci dosáhnout tady tohodle, toto je moje workflow, navrhni, jak to udělat a myslím si, že vlastně AI ti to navrhne úplně skvěle, takže to posuneš ze 70 na 90% tu úsporu. Já to právě dělám, že si to teď nechávám plánovat, nebo od Winter AI Jamu to dělám, když jste to tam říkali. Takže to mi docela funguje, ale tím, že mě tam nefungují určitý ty modely v tom kurzoru, že jo, co jsem sdílela, tak to musím prozkoušet i na jiných. Jo. Tak to zkus, tohle si myslím, že bude úplně easy. A ještě k těm e-mailům teda poslední věc, když už mi jdou sdílet jenom ty karty, tak já jsem, abych to mohla sdílet třeba se Žanet, která vlastně v rámci salesu třeba taky chce posílat nějaký e-maily, nechce být závislá úplně na mě, tak se tady snažím, samozřejmě je tady nějaký kurzor kit, protože my v tom kurzoru vlastně máme
i nějaký typy, co ten kurzor má umět, to znamená, že zalamovat dobře emoji, aby to mělo kompatibilitu s dark modem, mobilní zařízení a tak, aby tam samozřejmě nebyly sirotci a vdovy, takže potom každý, kdo si tady to vlastně stáhne, tak ten jeho kurzor bude přesně vědět, na co si dá třeba pozor. A ještě s čím se trošku peru, tak je vlastně to, že se tady snažím postavit nějaký drag and drop editor. Nevím vlastně, jestli k něčemu bude, ale přišlo mi to docela cool. Takže tady se vlastně dají vybírat různě barevné varianty, jdu se tam, já nevím, přidávat, dá se to vlastně přepisovat, můžu si tam psát cokoliv, dávat si tam videosekci, přidávat tam vlastně URL těch odkazů a vlastně si vytvořit nějakým způsobem, nebo spíš předtvořit nějaký e-mail. Můžu si stáhnout toho HTML, hodit to vlastně do kurzoru a říct, ať to třeba jako vylepší, že jo? Nebo ať to udělá trošičku líp. Ale vlastně pro ten si myslím, pro tu představu, pro ten kurzor je super mu tam vlastně poslat už nějaký aspoň základ, aby on měl vlastně představu, co vlastně po něm vůbec chceme. Takže tady se to dokonce dá i už přesouvat. To byl taky docela pain. Víš, druhý brevo za chvilku. No, to byla můj takový hezčí brevo, ale zatím to chce ještě trošičku lásky a péče. Ale to dáš, do konce roku to máme. I dřív. Já doufám, že to dřív. I dřív. Tak, říkali jsme oddělení marketingu a k nám se připojil i Kuba Ivanov a ten si vytvořil speciální apku na reporting dat. Tak Kubo, já tě taky poprosím, jestli nám nasdílíš, co ty jsi udělal a v čem ti to pomáhá. Jasně, my to nasdílím. Tak já jsem si vlastně, protože další často omílané téma v rámci marketingu je vizualizace nebo nějaký reporting nebo nějaké zpracování dat a jak si to vlastně zobrazit, takže tady vzešla vlastně potřeba z dat, které jsem si dostal, zagregoval do Google Sheetu, což je prostě nejlepší nástroj na tohle za mě. Takže jsem si zpracoval ty data v sheetech a potom mě napadlo, že buď můžu jít klasickou cestou třeba přes Looker Studio nebo nějaké další nástroje, anebo si to můžu dělat custom prostě s AI, si vytvořit nějaký svůj nástroj, který potom bude více uspůsobitelný tomu, co bych chtěl jako do budoucna třeba zobrazovat, jak ta data přesně zobrazovat, nebo si tam dělat nějaké výjimky, kde by mohl být třeba problém v těch standardních nástrojích. Takže jsem si udělal tak, aby ten nástroj vlastně jenom zobrazoval ta data, aby je nedržel, takže ty data zůstávají prostě v Google Sheetech, tam se vlastně aktualizují, ale do toho nástroje si je tady můžu jednoduše prostě přes link prostě napojit a pokud tam prostě držím tu strukturu, jakou ten nástroj počítá, což tam mám, tak vlastně mi to potom tady dokáže ty data pěkně zobrazit. Tohle jsou prostě jenom nějaká mockup data, nezobrazuju tady žádná jako čistá data. A vlastně je tady prostě spousta možností, jakým způsobem si to tady jako zobrazit. Můžu si tady vybrat třeba i 2 metriky, třeba například ty checkouty a nějaké jako rozklady, costy, checkouty, purchases. Takže vlastně tohle je vlastně taková nějaká první verze apky vlastně na ten reporting. Dělal jsem to v takovém možná zajímavém setupu, kdy jsem si chtěl ověřit, jakým způsobem, protože jsem teďka přišel na nový nástroj, jmenuje se to OpenCode. Nevím, jestli to tady bylo diskutované, ale je to vlastně open source varianta Cloud Coda, akorát je tam třeba možnost napojit vícero modelů, takže vlastně člověk si tady může vybrat ať už od Opus třeba, nebo i nějaké jako další Gemini a další open source prostě. Takže jsem si to chtěl jako otestovat na tomhle, fungovalo to za mě jako super. Takže vlastně ten open code jede v terminálu v kurzoru, takže je to tak jako něco zajímavého možná. Jo. A vlastně jede to, celá ta aplikace jede přes Vercel. Vlastně nešel jsem ani tou standardní cestou, kdy tam vlastně v tom Vercelu se dá napojit přes GitHub, ale nechal jsem to rovnou přes ten open code
pushnout rovnou na Vercel, což jsem zjistil, že jde taky, že Vercel má nějaké CLI, takže to tam šlo, takže na tohle jsem taky během toho přišel, takže tak. Ale tohle je fakt zajímavý. Kubo, můžu dotaz? Mhm. Tady proč máš ten open code, proč nepoužíváš ty Claude modely přímo v kurzoru, kde tam vidíš výhodu toho open codu, nebo proč to máš takhle nastavený? Ten open code, já jsem teďka právě dost se do toho ponořil a on umožňuje hodně si prostě customizovat různé věci. Jde tam prostě tvořit pomocí souborů různé agenty, subagenty, přidělovat jim komandy a všechno se to ukládá v podobě souborů. A potom jsem si schopný na základě toho dát tam třeba, teď jsem si včera zkoušel v tom open codu napojit Gemini na tvorbu obrázků, takže se tam dal vlastně tool do toho open codu jako Gemini, napojení přes API a potom jsem si schopný přes command říct, že má použít třeba nějakého subagenta, který prostě vezme tu schopnost generování toho obrázku přes Gemini a vytvoří mi to a s tím ještě je schopný pracovat třeba nějaký primary agent, on pushne toho subagenta, takže tam je jako dost možností, jak s tím pracovat a všechno se to ukládá v podobě souboru, takže k tomu má pěkně člověk jako přístup. Hezky. Jo, a je super tady vidět, jak děláme každý ty interní toolítka, tady k tomu říkáme a pomáháme si ve své práci, tak to je boží, že nepotřebuje někoho jiného k tomu a každý si dokáže udělat vlastní nástroje a pomoci. Super. My se k těm interním nástrojům ještě dostaneme, protože i Martin jeden teď aktuálně vytvořil, ale jenom tady ještě dotaz z chatu. Jak ví Kuba, nebo jak umí aktualizovat Google Sheets s aktuálními údaji z Google Ads? Jo, tak do Sheetu se dá, na to existuje jako spousta nástrojů, ať už třeba Supermetrics, ty jsou jako hodně drahé, ale jsou i další, třeba Funnel, anebo další nástroje, které vlastně zagregují data z různých platform, třeba LinkedIn, TikTok, Ads nebo Meta Ads. A potom vlastně celé to, jak se to napáruje v tom toolu, tak se tam dá vytvořit export, který se pravidelně prostě aktualizuje do Google Sheetu. A potom už jsem si schopný s těma datama v Google Sheetech jako pracovat. Já jsem viděl, že právě taky v jedné firmě si to Supermetrics jako na vibe codili, takže taky jako řešili, že to bylo drahý, takže si to celý vlastně nechali AIkem naprogramovat. Jo, to je určitě další step, si nahradit i ten tool, který to agreguje z těch platform. Určitě. Skvělý. Martine, ty si pro nás teď vytvořil speciální takovou hlasovací apku o termínech toho, kdy budeme mít náš interní meeting on-site. Tak jestli nám ukážeš. Jo, přesně tak. Já jsem na Vibe codil Doodle a ta moje motivace za tady tím interním toolítkem tak vlastně bylo si jako vyzkoušet spíš technologie, jo? Protože já jsem chtěl vyzkoušet si právě z kurzoru na Webcode nějakou aplikaci, nahrát si na GitHub a z GitHubu udělat deploy nebo nasazení na Vercel. Tady teďka jsem řekl spoustu jako nástrojů, pokud to neznáte, tak se podívejte, zeptejte se AI, jak funguje GitHub, jak funguje Vercel. Je takový naše kombo teďka, který používáme často pro tvorbu aplikace, nějaký landing page a pak to nasadíme na web, vlastně můžete to používat u zákazníků interně. A takže to moje workflow bylo takový, že jsem na GitHubu si udělal nový repozitář, to jsem potom si otevřel v kurzoru a v kurzoru jsem chtěl udělat tu aplikaci na hlasování o termínech, protože často hlasujeme o nějakým termínu, o nějaký věci. Doodle tam má takový škaredý reklamy, má tam nějaké omezení v té free verzi, tak jsem si řekl, proč to neudělat jako interní nástroj. A jak jsem to vlastně dělal, tak jsem tomu využil jak jinak než Opus 4.5, teďka nejlepší model podle mě na aplikace. A tady bych ještě vyzdvihl nejen tak ten prompt, ten je zase jako hrozně jednoduchý, ale jak říkal Filip, jako spíš dneska už ten Opus dokáže to udělat podle sebe lépe, než kdyby se mu to já úplně specifikoval. A já tady rád používám při tvorbě webu aplikací ten plan mode. Ten je úplně super, protože v tom plan modu ten model zpracuje plán implementace
a já to potom ještě můžu doupravit. Tak já vám vlastně řekl, hele, udělej aplikaci ve stylu prostě Doodle, má to funguje tak, že tam lidi přidají své jméno, bude tam fajfka, křížek nebo pokud nutno. A taky jsem mu ještě tady referoval náš design systém, který vytvořil Tom Paulus, abychom vlastně ty aplikace dělali v nějakým stejným stylu, takže to má fonty, barvy a tak nějak jako UX základy. A ten Opus tak vytvořil plán. Ještě tady je super to, že se mě doptá na otázky, takže on se zeptal, kam chci ukládat data, do jaký databáze, o čem se bude hlasovat. Takže on se ještě zamyslí, co mu chybí v tom zadání a to se pak doptá, já jsem to specifikoval a pak tady je vlastně vidět a ten plán ještě ukážu rychle. Když tady takhle to zmenším. Tak takhle vlastně vypadá ten plán, jo. A on navrhne technologie, jaký použije, jak vypadá ta struktura té aplikace, jak vypadá datový model, jak vypadají ty obrazovky a tady ten plán ještě můžu ladit. Takže ten plan mode v kurzoru je úplně boží. No a pak jsem to teda nějak jako okomentoval, odsouhlasil a Opus to postavil. Puštnul mi to na GitHub, stejně jako Verča ukazovala, tak mám propojený GitHub v kurzoru, takže jsem mu řekl jenom pušni to na ten web a pak, jak to funguje v tom Vercelu, tak to jsem právě zkoušel, takže GitHub mi to pušnul tady a pak vlastně Vercel je výborný v tom, že má zase integraci do GitHubu, takže jakmile to propojím, tak on si sám načte tu aplikaci a dokáže ji deploynout, dokáže ji nasadit sám za mě a jakoukoliv změnu jsem pak udělal, protože jsem tu aplikaci iteroval, tak vždycky si ty změny stáhl a znovu nasadil tu aktuální verzi. No a jak to vlastně vypadá, tak je to jednoduchá aplikace, kde dneska kdokoliv Ability tak si může dělat hlasování, o čem chceme, je nám tady na tom Vercelu, já to pak ještě dám na naši doménu. A tady se vytvoří název, prostě si termíny nebo možnosti, vytvořit hlasování a pak tady uvidíme seznam těch našich hlasování a takhle jsme hlasovali o termínu dalšího setkání v Praze celého týmu, takže tady prostě jednoduše, jak to každý známe, prostě tady hledám jméno a tady si prostě můžu hlasovat o těch termínech a tak vlastně to potom mi počítá samo. Takže fakt jako nic složitýho, jednoduchá aplikace. Chtěl jsem primárně si vyzkoušet, jak fungují ty technologie, jak to z GitHubu dostanu na Vercel, pošlu pak lidem a funguje to docela dobře. Co ještě je super, pak mi Verča posílá feedback, že z mobilu to nebylo intuitivní, tak jsem pak ještě iteroval asi 2 další prompty tomu Opusu. Hele, optimalizuj to pro mobilní zařízení, on to optimalizoval a funguje to dobře i na mobilu, takže takhle pak se dá dělat ty interní nástroje a tohle byla jedna ukázka, jak si můžeme pomoct i s tím, co potřebujeme v běžné práci. Já k tomu doplním za sebe, taky budu sdílet. Já jsem vlastně něco podobného vytvořila pro svoji organizaci Fandi Mámám, kdy jsme taky řešili neustále, že se potřebujeme domlouvat na termínech a tak. A vlastně jsem to dělala pomocí Makaly, což je můj oblíbený nástroj. Pokud jste tady byli párkrát s námi, tak víte, že já v tom docela často dělám. A já teď budu taky sdílet obrazovku. Já mám vlastně udělaný takový organigram interní, který máme v rámci Fandi Mámám, kde máme informace o tom, kdo jsme, co děláme, mám tady informace o konkrétních lidech, kontakty, nadala jsem i takový rozcesník, co se děje když, nebo kdo má kdy dovolené, všechno jsem to naprogramovala v Makaly a mimo jiné jsem tam přidala a právě nedávno plánovač akcí a to jenom tím, že jsem zase do Makaly zadala, co chci, aby to bylo integrované tady do toho organigramu, aby to bylo něco ve stylu přesně Doodle a chtěla jsem, abychom mohli hlasovat úplně jednoduše o akci a to buď, že hlasujeme o termínu, který se třeba nejlíp hodí, anebo že potvrzujeme jenom jednoduše účast, abychom to měli jednoduše tady v tom. Celý ten organigram máme daný i na náš web, který je zaheslovaný a je to proto, aby ten tým nemusel nikde hledat a lovit organigram, protože to je u nás hrozně častý, že strašně lidi nevědí,
nevědí, co kde najdou, takže to má být vlastně taková prevence pro to, aby kdykoliv prostě to hledají, tak na to klikli a vlastně může to tady potom vytvořit kdokoliv, není to závislé jenom na mě, může přidat i smazat tu akci, protože je to fakt jako interní, tak to máme takhle vyřešený. Takže to jenom za mě, že jsme to vlastně vytvořili, nebo vytvořila jsem to v Makali a nemusela jsem to řešit nějak složitě. Tak to je takový tip za mě. Super, Peti. Tady ještě zareaguju na dotaz Josky. Díky za dotaz. Proč nedělat tu moji věc v Lovable, teda takhle. Proč nedělat v Lovable, proč jsem to dělal kurzor GitHub Vercel? Lovable by to bylo jednodušší, souhlas. Já jsem fakt si chtěl vyzkoušet to workflow, jo, abych potom uměl vlastně to dělat na GitHubu a Vercel pro jednoduchý weby, který sdílíme zákazníkovi, využít ten můj design systém. Takže tím, že primárně funguji v kurzoru, tak vlastně tady to workflow je pro mě lepší. Že pokud bych dělal v Lovable jednoduchou aplikaci, bude to jednodušší, mám to hnedka publishnutý, ale já to potřebuji potom pro další věci, abych to mohl dělat opakovaně a tím, že máme ty věci na GitHubu, ten design systém, stavíme jako AI first firmu, abychom měli tam veškerý kontext, tak potom už to bude fungovat automatizovaně, že kurzor nám ty věci bude dělat a bude to publishovat automaticky na Vercel z našeho firemního repozitáře na GitHubu, takže vlastně taková příprava pro ty další kroky, které plánujeme. A Martin, rovnou tady je tam dotaz, ano? Jo, ještě tam byl jeden dotaz na ten Vercel, tak ten se neviděl. Jo, pardon, k čemu je Vercel? A pak tam byl dotaz, jak si sdílíme v rámci týmu vlastně ty všechny informace. Tak možná, jestli jsi nemyslel to, ale když tak pověz, svůj dotaz, jsem rád dál. Tak, ty informace sdílíme na GitHubu, takže tam máme veškerý ten kontext. Teďka právě stavíme ten systém, abychom tam měli podle Filipa frameworku Pact, abychom tam měli projekty, abychom tam měli kontext, abychom tam měli veškeré informace, které potřebujeme pro stavění webu a jakýkoliv aplikací. A ten Vercel, jestli to chráníme, tak Vercel to umí zaheslovat, ale zároveň to umí ten kurzor. Když dělám tu aplikaci, tak mu prostě řeknu, hele, potřebuji to zaheslovat, nějak ochránit tu aplikaci, tak to vlastně můžu normálně promptovat a ten kurzor mi tu aplikaci, ten soubor zamkne nebo takhle ochrání. Takže dá se to i přes engine Vercelu, to zaheslování je v placeném plánu Vercelu. Já jsem tady používal zdarma verzi, která to taky umí, má nějaké omezení, ale je to v pohodě. A to zaheslování jde potom v tom placeném plánu, a nebo to kurzor udělá za vás. A ještě tady je dotaz, k čemu lze ten Vercel konkrétně přesně využít. Tady Pavel píše, se omlouvá, že to nepochopil z toho, co jsme říkali. Já myslím, že já do toho skočím trošku, já budu teďka takový ten, jako nasadím si tu čepičku toho přísného člověka. Já myslím, že ideální bude, když se zeptáte v chatu GPT, teď jsem byl na akci, teď tam pořád mluvili o Vercelu, k čemu bych to mohl využít. A krásně dostanete, Pavle, odpověď. Jo? Takže vím, že zní tady spousta slov, které možná neznáte, ale fakt doporučuju nejenom tady v případě té naší morning show, ale obecně prostě bavit se s AI o tom, čemu nerozumím, co bych chtěl více vysvětlit. Já se přiznám, že podle mě i tady jako spousta z nás si na to přišla tak, že prostě se jako bavili s chatem GPT nebo s AI, jak se to dá využít, jaký jsou tam rozdíly, možná přijdete na to, že to třeba pro vás nedává smysl, možná objevíte něco extrémně zajímavého, ale je dobrý dostat si tady tohle do návyku. A já to potvrzuju. Já musím říct, že jsem si vlastně zrovna včera přesně stahovala do svého kurzoru, který mám teď nově nainstalovaný na novém počítači, což byl teda velký problém, abych si to celý přenastavila zase jinak. Ale včera přesně Tomáš, kolega, posílal nějaké informace o tom, co najdem na GitHubu, jak to použít, jak to implementovat do toho kurzoru. Pro mě španělská vesnice v tom, že nerozumím, jednak slovensky pomalu jsem zjistila, ale jednak používá výrazy, které já vůbec neznám. Takže jsem řekla AI, ať mi to v podstatě přeloží, co tím chtěl kolega říct, co s tím budu dělat, jak to budu využívat a ať mi to laicky krok po kroku vysvětlí, ať mě navede a mám to všechno napojené přesně přes GitHub, přes ten svůj GitHub, kde to mám a vůbec tomu nerozumím, ale učím se s tím pracovat a funguje to. Takže to je pro mě vlastně úplně super a baví mě, že si to nechávám vysvětlit vlastně laicky a díky tomu to pochopím a nemusím se tady přesně tápat a stresovat tím, jakže to kdo myslel a tak, ale je to fakt jednoduchý, takže to je super. Ale napadá mě k tomu, Filipe, že bychom možná mohli udělat takový speciální webinář, jeden v rámci AI EduStream na to, jak tady ty věci řešit, GitHub, Vercel a možná by to nebylo špatný.
Určitě, já jenom možná trošku tady předestřu budoucnost Ability. Hodně se bavíme o takových 2 streamech, ve kterých dělat vzdělávání. Ten první stream je klasické jako práce s chatbotama, ChatGPT, Claude, Gemini, asistenti, propojení s různými apkami, ale opravdu jako zaměřený na ty chatovací nástroje, který používá většina lidí. A pak druhý stream, který vlastně pokračuje tady v tom stavění věcí, Kurzor, Lovable a další. Takže tohle budou takový 2 hlavní streamy, kterými chceme jet a určitě to bude jako kombinace, ať už webinářů, tak dalšího asi duchovního vzdělávání, takže určitě tady těchto akcí chystáme víc a tohle je skvělý nápad, Peti. Super. No a máme 8:50, takže nám to krásně vyšlo. Dnešní AI Morning Show je u konce. My jsme si řekli, že budeme v tomto roce dělat AI Morning Show pravidelně jednou za měsíc, vždy první střed v měsíci, takže už teď se můžete přihlásit na další AI Morning Show. Vychází to na 4.2. My vám to hodíme i do chatu. Už je to tam, kolegyně Blanka byla velmi rychlá, takže se můžete rovnou zaregistrovat. No a budeme rádi, když se k nám přidáte i na naše další akce, mrkněte na náš web a třeba na Amy anebo na AI EduStream, kde se spolu budeme potkávat pravidelně. Díky moc, díky celému týmu, mějte se hezky a hezký den. Díky, mějte se. Ahoj. Díky, krásný den.